Máme 15 týmů, muži hrajou první A třídu, muži B hrajou první B třídu a pak máme ostatní týmy mládežnické. Podařilo se nám po 10 letech, že máme téměř všechny týmy po ročnících, to znamená od přípravek až po starší žáky máme jednotlivé ročníky a co se nám podařilo, že vlastně od mladších žáků až po starší dorostence hrajeme nejvyšší pražské soutěže, to znamená pražské přebory, které v poslední době jsou poměrně náročné, ale i přesto bychom se staršími žáky chtěli postoupit výš, to znamená kam do divize nebo přímo do ligy, pokud se nám to podaří. Jeden z problémů mládežnického sportu jsou rodiče, kteří prostě to berou zaprvé tak, že si myslí, že ty rodiče vnímají ten fotbal stejně jako oni ve 35-40 letech, to znamená, to je první věc. Druhá věc, že ta doba je teďka orientovaná obecně na výkon a rodiče by chtěli, aby ty děti prostě hrály maximálně výkonně, případně aby hrály ligy, aby hrály nějaké vyšší soutěže. A v některých případech, pokud ty děti odejdou do těch vyšších soutěží v tom mladém věku, tak většinou se prostě málo jako udrží. Spíš by ten trend měl být tak, že když už hrají prostě třeba na velké hřiště, tak pak teprve přecházet někam výš a když už to mají v hlavě trošku srovnané, plus i fyzicky už mají nějaký základní fond, ale to zatím k tomu ještě ten český fotbal, nebo aspoň tady v Praze, k tomu moc teda nedošel. Přání je mnoho. Samozřejmě, když jsem tady začínal před 20 lety, tak tady byli jedni muži a jeden tým mládeže. Teďka máme všechno po ročnících. Samozřejmě chtěli bychom se posunout někdy, až na to budeme ale připraveni, výš do pražského přeboru, což je nejvyšší soutěž u mužů. A u té mládeže, jak jsem říkal, by byly cíle se dostat i mimo Prahu a mít tu možnost se srovnávat vlastně v rámci vlastně mimo pražských klubů, tak to by bylo takové hezké. Tak my jsme nejdřív používali jiné sítě, nicméně když máte 10 dětí, tak samozřejmě použijete nějaké jiné prostředky. Ale když už potom máte, hrajete třeba na dvě hřiště u těch přípravek a máte tam 20 dětí, tak samozřejmě se to stává jakoby nepřehledným, myslím ty jiné sítě. A pak už vlastně nastupuje, a my jsme i tady tou cestou šli, že vlastně nastupuje Týmůj, kdy ty ostatní sítě máme spíš takové komunikační, rodiče tam posílají nějaké fotky, sdělují si tam i nějaké příběhy, i jiné než třeba sportovní, třeba já nevím, když někdo hraje hezky na housle, tak to tam dají, aby se kluci mohli kouknout, ale to Týmu i vlastně využíváme jako nástroj, kdo teda jde na ten trénink, aby trenér věděl, kolik bude mít dětí a především na ten zápas, aby věděl, kdo mu přijde a kdo mu nepřijde. No. Takže Týmu i používáme a myslím si, že to je dobrý nástroj.